Pořádečku. Tak tam vypnu. Pěkně. Od sněhu. Pěkně. Pěkný, pěkný je poslední replay. Ty, tak ten se ukázal, to zase soudruh. Viď? Se ukázal, viď, soudruh? Ty čo, jen tak jako... Jsem přijel z Budapešti. Taky víš, jako jde to dřív. Hele, oproti mu jede další. Jede, no, jede, on se byl to, no. No to něco jelo, no. Kdyby byl náklad, tak on byl pomalu. Tam. Soudruh, tak už je zjistím, co to je. Ne, teda to jsou prolítlo. To prolítlo. To mi je, viď? Z Bangkoku do Frankfurtu to je. To je ten vlak? A počkej, zjistíme, co to je ještě za to. Jsme to otevřeli možná. To bude to, 773, no, 777. Tady otvírá z historie, 773. Ještě počkám, co jsem to našel. Na ně svítí, viď? Jo, ako nejde to jedno. A jaký je fečka, myslím? Jo, to se jenom fotil, tohle fotku, tady mě zničilo. To Žilin jede. Jo? Páterkem. Tak, to Žilin. Jenom sedm. Tak jsem asi já pošel na pouze jistý. Žileny. Jeli kucí vej 2C pěkný.